Tak nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z American Truck Simulatoru a aktuálně jsme v Heleně, jo, pokud vidíte, tak je to tady Helena a to je prosím vás stát. Jsem zapomněl Montana, takže je to stát Montana, jsme v Montaně a jedeme z Heleny do Heleny. Jo, asi si říkáte, co to sakra jako má znamenat. Hned vám to vysvětlím, tady to musíme totiž prozkoumat, tady to město, protože by se tady někde měl nacházet prodejce tahačů Western Star. A nejspíš si dneska koupíme truck. Já jsem se rozhodl, protože jsem nedávno jel při nějaké testovací jízdě, protože jsem zkoušel jeden mod, který vám taky dneska ukážu, tak jsem viděl, že International, ale ten truck Western Star, myslím 57X, tak je úplně stejný, jak ta Cascade je. Vevnitř jsou tam displeje, je to úplně parádní truck, pak vám ho ukážu, až tam dojedem. Ale hlavně je takový modernější zvenku, takový víc hranatější, což mě se hranatý tvary prostě líbijou. Takže mega se na něho těším, doufám, že to všechno klapne. Já tady zase zjistím, to má 18 stupňovou, OK. Takže proto dneska beru takovou vtipnou zakázku. Jo, je to jenom prostě 4 míle. Ale hlavním úkolem, nebo hlavním cílem téhle zakázky ani není moc ji dovést, ale a vydělat nějaký prachy, protože to je nějakých směšných $400. Ale musíme jet tady doprava a tady by se měl právě nacházet dealer prostě značky Western Star. Doufám, že tomu tak aj bude. Je pravda, že jsem si to měl dopředu nějak pořádně potvrdit. Ale našel jsem na netu, že právě v tomhle městě by se měl ten dealer jako nacházet. A mám otazník, šedej mám otazník. Jasně, kolikrát to ještě řeknu. Šedej otazník na mapě mám právě tady. Takže teoreticky tady by to někde... Tady je... tady. Western Star. Tak, nevím jestli... dobrý. Takže jsme to objevili. Což je úplně luxusní. A my se tady teď trošku teda projedem po tom městě. A jenom maličko, protože za chvilku tady budeme zabočovat a máme to jen kousíček do vykládky, takže tak. No a ještě než si koupíme tahač, tak si ještě zajedeme jinou zakázku, kterou už mám nějak tak jako namyšlenou, doufám, že to klapne. A to je právě další překvapení, které bych vám chtěl tady dneska jako představit. Je to takový zpestření tady té série. Doufám, že tam skočí to zelená. Ne, neskočí. Nejdřív vlastně bude zelená šipka. Tak to máme chvilku klid. Takže Western Star. Já vám to pak hned ukážu, ten truck, jako fakt se mě mega líbí. A když jsem právě viděl, že to má ten stejný interiér, jako ta Cascade, kterou jsme už testovali. Jo, s tím novým interiérem, ta edice 2023. Nebo 22. Tak to se mě mega líbilo, protože po vzoru vlastně toho Actrose, tam byla ta palubka, že jo, a to prostě úplně mega. To jo,
když takhle jako tohle International taháč. Je docela takový jako old school hodně. Ale jde se s ním parádně. Ježíš, teď tady budu asi. Naštěstí jsme tam úplně nezastavovali. Ježíš, ale ten manuálně baví teda. To mě fakt baví. Takovej truck, takovej oldschoolový, bychom si někdy mohli prostě taky pořídit. Tak asi nám tu navigaci trošku tady upřesním, OK, my už bychom se tady měli dávat jako doleva. A my jedeme teda už tady. Doleva, asi jo. A pak hned doprava do firmy. Tam je nějaká benzinka, ale vypadá to, že to takhle bude. Já ani nevím vlastně, co vezem. Teď jsem se to tak jako uvědomil. Já vlastně ani nemám páru vůbec o tom, co my máme naloženo. Co můžeme rovnou teda podívat. Oblečení. OK. Tyjo, tady je to takový úzký. A ono to pokračuje tam. OK. Tak se podíváme, kam jim to máme. Ojojoj. No, tak jako vemem to, jo, ale teda bude to masakr. Přemýšlím, jestli se tady otočíme. Když se otočíme, tak by to bylo hned jako jednodušší. A to jako nechci úplně uvíznout, jo. Tak, nakonec jsme to zvládli, sice to byla docela bolest, ale jsme zaparkovaní docela dost dobře. No, netrvalo to vůbec krátkou chvíli, takže trvalo to hodně dlouho, ale jak vidím, tak jako dobrý, nějaký XPčka jsme taky nabrali. Tohle je mimochodem ten Western Star, pro který si dneska prostě půjdeme, já doufám, že na něho budeme mít prachy, a když si půjčíme od banky. Každopádně další novinka, co bych vám chtěl představit, je to, že jsem si stáhl promoc, to znamená, že tady máme britskou Kolumbii přidanou, Kanadu, takže my si dneska zajedeme nějaký super, ale úplně super náklad první do Kanady. Já jsem tady už viděl tenhle Western Star, což bychom možná mohli zkusit, protože to nejspíš bude nějaký takový truck, který si koupíme. Pak tady máme ještě Kaskády. Kaskády, tady je Peterbilt, ale to nechceme. Ještě do British Columbia, co tady je za náklady. Nic moc. My dáme teda ten Western Star. Jedeme teda ze Seattlu do
Abbotsfordu. Je to teda v britské Kolumbii, pojedeme přes hranice. Ten motel je úplně úžasný a fakt jako tady vidíte, aj máte tady tyhle náhledové obrázky, máte tam ten lísteček u toho loga American Truck Simulator. Takže dámy a pánové, tohle je náš truck a nějaký takový truck budeme mít. Je to denní kabina, nic jako zásadního, plastový nárazníky, obyčejný kola, ale interiér vypadá takhle. Interiér je prostě úplně boží, protože tady máme ty displeje, který se mně strašně moc líbí, takže úplně masakr. Všechny tyhle traky, co jsem koukal, jsou v automatu. Takže my si to přepneme taky do automatu. Uvidíme, jak ten automat se chová. My teoreticky vždycky si to můžeme přepnout do toho manuálu. Ale mně se líbí, že v té kabině je prostě automat, tak tam chci mít taky automat, jo. Na nějaký manuál si potom koupíme prostě klasický americký truck, jo. Tak. Vezeme, co vezeme? Betonové trubky. Takže taky zajímavý náklad, takový jsme ještě nikdy nevezli. Pokud se nemýlím, tak jo, je výjezd i tam, OK. Takže já doufám, že jsem vám udělal radost s výběrem tohohle traku. Asi tady trošku jenom upravím teda to sedadlo, nebo teda to zorné pole. Tak mám to rád takhle víc roztažený. Člověk tam víc vidí. A já si myslím, že jedu do protisměru. No jasně, ty vole. Aha, tak počkej, počkej, hoši. Hoši, to nemůžu vytočit. No to počkat, tak to jsme v prdeli. Do prčic. Tak to jsme ale úplně v prdeli. Jo, tady už jsme narazili do toho betonu. Ty vole, tak to je fail největší, ale. Já jsem si říkal, je to nějaký divný, že nás to žene vlastně tam zadem. Ne, to je... No nic, tak jdeme couvat, no. Ještě mi napadlo tohle. Jako tady. Tam trošku pošlem do té travy, nepošlem. Tam je nějaká neviditelná zeď asi. Mhm. A teď bychom to mohli vytočit už. Ještě tak to je fail. Tak nejdřív prostě nemůžu zaparkovat u firmy a teďka hej, máme takový fail, tyjo, s výjížděním z firmy, ty vole. Oh shit, kde se to šprajcuje? Asi už o to schodiště tady. No, nějakým způsobem jsme to dali. Takže nic, jedeme. Tady je takový zajímavý příjezd. My to musíme to tady obět, to skladiště. Mám takový pocit, že takhle rychle bychom tady jet asi úplně neměli.
Ale vevnitř je ten trak prostě, dá se říct, úplně stejný jak ta Cascadia, jo, takže... Tam zase takový úplně rozdíl není, no. Tyjo, to jsou nějaký rentgeny, ne? Asi. Tady bude, tady je rentgenová kontrola určitě. Protože tohle bývá i na hranicích. Aspoň v ETS-ku to bylo, to si pamatuju, že je na hranicích s Tureckem. Zajímavá. Zajímavý nakladiště. Aspoň to není takový jako jednotvárný a... Fakt jako projíždíte nějakou rádoby kontrolou a tak dále, to je jako dobrý, no. Tak, máme to teda 150 nebo 160 mil a pojedeme teda do Kanady. Těším se na ten hraniční přechod a celkově, co budete říkat na tu Kanadu. Ona ta Kanada, nebo celkově promoc, mody od promoc, tak jsou prostě strašně kvalitní. A úplně ty mody fakt jako zbožňuju. Já jsem se toho nejdřív bál, proto jsem to tam nedal hned ze začátku. Kudy? Asi tady. OK. Doufám. Já jsem se toho bál, protože na starým počítaču, když jsem si stáhl pro moc, tak se mi to jako sekalo. Ale přece já mám teďka docela výkonný počítač, takže... Takže jsem to zkusil, založil jsem si testovací profil a ono to jede úplně, úplně parádně. Žádný zásek, na full FPS, bez sekání úplně, nedropné jedno FPS. A třeba tady to přidává jenom tu Kanadu, ale pak je vlastně promoc mapa do Eurotracku a tam přidává strašně moc států, třeba i Chorvatsko. Brno je tam úplně předělaný prostě a velký. Jo, je tam Jihlava třeba. Jsou tam prostě nějaký český města navíc. Fakt je to masakr. Jo, takže promoc se mně líbí. To teda, teď vám to asi jako došlo. Promoc modifikaci samozřejmě zavedu i v našem let's play na Eurotrack Simulator. Tady tyhle promoc modifikace mají jedinou nevýhodu, že chvilku jim samozřejmě těm vývojářům trvá, než se adaptují na nějaký novej větší update. Jo, takže třeba teďka je update 1.47 a jak na ETSka, tak ATSka. A třeba ETSka měli, teda ATSka American Truck Simulator měli prostě update nutnej za chvilu, protože říkám, tady to rozšíření je poměrně malý. Ale v Eurotrack Simulatoru s tím musí víc pracovat, protože tam předělávají i ten základ té mapy. Tady to jenom rozšiřujou ten základ, ale tam ho i předělávají, takže tam jim to trošku díl trvá. A předevčírem nějakého 8. nebo ne, 9. 9. nebo 10. teďka května vyšel nový update na Eurotrack Simulator i. Což to je vždycky tak týden až dva, podle toho, kolik se toho v updateu mění, tak je to cca týden až dva týdny vždycky po vydání oficiálního updateu. No. Do třeba toho Eurotrack Simulatoru. Tak třeba za dva týdny oni updateujou prostě tu promoc mapu. Určitě se tam najdou nějaké chybičky, není to jako dokonalý. Jo, jsme lidi a dělají to lidi. Ale věřím, že i v té defaultní mapě se najde pár chyb. Tak, tady máme 60 za hodinu a můžeme tady přijet do prostředního pruhu. Ou, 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 co je? Co je, mu to asi chcípulo? Ne. Nedělejte si ze mě srandu, to ne. Ty vole.
naštěstí se nám to moc neprotáhne. Není to tak hrozný naštěstí. A tam zhořel kamion, no, mám takový pocit, teď to asi uvidíme. A třeba co v tom promoc, v těch mapách je. Aha, tak mu se probořil návěs. Tyjo, pecka, no. Co třeba v těch promoc mapách je taky, tak ve městech tam třeba jezdí kombajny a jezdí ho fakt pomalu a jsou široký, stejně jak ten pruh, takže když máte nějaký nadměr, tak se jim reálně musíte vyhýbat. Je to hodně zajímavý. Ale proč bych nemohl sjet tady a jenom se otočit dole? To bych asi teoreticky mohl, ne? Nevidím důvod, proč bych nemohl. To je nějaký letiště tady. Kde to vlastně jsme? No to je, jo, Darwing, to je nějaký letiště. Tyjo, tak paráda. To tak semka někdy musíme jet naložit. To vypadá hodně zajímavě. Šup, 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 jedem, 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 zrychlujem. No, tak ve finále nám to netrvalo tak dlouho. Tady se dáme zase doleva. A napojíme se na tu našu, trasu. Já se teď všímám, že nemám adaptivní převodovku za polu. Tak to si jenom teda zapnu, to se zapíná v ovládání. A adaptivní automatická převodovka dáme výkonný režim, takže když na to šlápneme, tak nám to hezky podřadí o víc stupňů. Když teď na to šlápnu, no, je pravda, že tady těch stupňů moc není, takže... A teď máme docela vysoké otáčky, jo. Ale funguje to prostě tak, že když to zařadí něco nižšího, tak já teď se šlápnu a ono to prostě podřadí, jo, na tu devítku třeba. Takže vám to dá takový ten extra boost. Tady můžeme vidět ten zlomený trak, ty vole. Trošku ukrajinská vlajka, ne? Se tady dáme doleva. Takže já doufám, že se vám bude prostě promoc modifikace líbit. Hlavně ten Euro, tak Euro Truck Simulator si myslím, že to oživí úplně na maximum, jo, protože ta hra je prostě v základu taková slabší trošku místama, a ten promoc to prostě všechno vzlepšuje, jo, dá se, myslím, i na Island, jo, a tam jsou zajímavé cesty, klouže to tam prostě, je to tam celý namrzlý, fakt prostě hustý, jako, těším se na to hrozně moc, až budeme prostě cestovat přes celou Evropu a tady si projedeme prostě tu Kanadu. Hned jak si koupíme trak, tak vyrazíme směrem do Kanady. Ale teda chtěl bych projet i tu Nevadu, což je vlastně... Ne, není to. Ne, Texas tam je, Texas. Texas chci hodně projet, protože mě vždycky Texas se nejvíc líbil. Co se týče Ameriky. Co tady zase je... Co se tady děje?
Všichni jste úplně zmatlení. Já taky už z vás. Pojedem na váhu, no paráda, tyjo. Deset mílí za hodinu, no to snad ne. Tak takhle, kdybychom jeli celou cestu, tak tam nedojedeme asi nikdy, no. Zastav na váze a stiskni tlačítko pro provedení kontroly. Dobře. Není problém, provedu. $62,000. To je snad ta desítka není a můžu zase rozvalit na tu šedesátku. Doufám, tady už je šedesátka. Tak, už to máme 80 mil. Já se ještě podívám na tu mapu. Protože my tady, jo, my to máme těsně za těma hranicema. Tady jsou hranice s Kanadou. Bude zajímavý, no. Tady na těch jsem ještě asi nebyl, protože tady jsou dohromady tři ty přechody. Tady, úplně tady vlevo a pak tady uprostřed a tady uprostřed jsem ještě nebyl, takže. To je pro mě taky taková premiéra. Já už jsem tu Kanadu pro moc hrál někdy, kdysi dávno. Jo, když jsem hrál ještě normálně bez natáčení American Truck Simulator. A pak jsem to nějak přestal hrát, pak jsem to zase začal hrát, ty ATSka, ale už jsem si nestáhl ten promoc, mapu, tu mapu promoc, takže jsem na to fakt zvědavej, tyjo. Říkám, teď jsem to nějak včera nebo předevčírem jsem to testoval, já myslím, že to jede dobře a všechno jede úplně výborně, takže paráda úplně. A ono to tak aspoň obohatí ten náš let's play, protože ono by to bylo po čase prostě furt to stejný, akorát bychom jezdili na maličko jináčí místa. Ale je pravda, že ty nové verze jsou, v těch nových verzích jsou ty místa hodně jako odlišný prostě na pohled, takže ono to není zas tak stejný všude. To je fakt. A teď to prostě okořeníme tou Kanadou hezky. Tak, jedeme 60, tak jak máme jet. Borec tady s double návesem nás hezky předjede. Ten teda jede víc než 60, takže bacha, tě nechytnou hochu. A nás už to stejně nemusí zajímat, protože my tady sjíždíme, takže mu necháme trošku prostoru. Tak, doprava na červenou můžeme. Tady je zajímavý servisní centrum. Tak, tady máme speed limit 35, OK.
Předpokládám, že to tady řadí do tohohle pruhu. Tady to počujeme doprava. To je to pěkný. Bellingham. Takový fakt hodně vesnický tady. No a teď tady projedeme nějaký les. Kousek nějakého lesa, no a pak... Pak se objevíme ve nějakém městě. Nějaký les, nějaký město, jasně. No a budeme v Kanadě. Takže vzhůru do Kanady. Na to se těším, máme tady 60 mil za hodinu, jo, to je maximálku. Tady asi 60 nepojedeme vůbec nikde. Ale aspoň si trošku užijeme tady ten venkov, protože většinou jezdíme v tom ATS-ku jenom po dálnicích. Tady ještě nějaký menší městečko. To je možná nějaká čtvrť toho Bellinghamu. Tam nám opět vidím, že budeme mít nějakou benzinku, tak to jsem taky zvědavý. Jinak v Kanadě je taky zajímavý, že mají kilometry v hodině. Takže my se tam budeme muset dívat vždycky na palubní počítač. Ten to totiž přepočítává na ty míle za hodinu. Jak tam vlastně máme díky Karlovi, který si toho všiml v komentářích, jo, mě na to upozornil, takže díky. Tak vedle, můžete to vidět tam, vedle toho, jak nám ukazuje rychlost, vedle tachometru, toho digitálního, tak tam je malá značka rychlostní a ukazuje to právě tu povolenou rychlost, jo, maximální tady v tom místě. Takže když tam je třeba, bude tam třeba 100 km v hodině, povolená rychlost, tak nám to ukáže třeba 62 mil za hodinu. To je totiž nějakých 62 mil, tak nám to tam ukáže 62. Takže úplně, to jako taky dobrý, no, to je super. Škoda, že tady jak je to digitální, celý ten přístrojový štít, takže se to prostě nedá přepnout do kilometrů v hodině. Ale to prostě nejde, no. Tak, tady už máme jenom 50 mil za hodinu. Protože už se teda pomalu, ale jistě blížíme k tomu hraničnímu přechodu. Takže si užívejte poslední chvíle ve Spojených státech amerických. Za chvilku budeme přejíždět do Kanady. Ježíš, teda, no je pravda, že bych asi na něho nabořil, tyjo. Takže mě to teď vlastně zachránil. OK. Asi bych si neměl stěžovat, že mě trak zachránil plechy. Život asi úplně ne, ale minimálně ty plechy mě zachránil. Tak. No my jsme tady v tom městečku, tady máme jenom 25 za hodinu, 25 mil. No a blížíme se ta... Tady, kdybychom jeli rovně, tak tam by nás nepustili, protože to je pro osobní auta. My musíme doprava. A tam se jezdí kontrolovat kamiony. Oni to tak mají vždycky rozdělený ve všech těch hraničních přechodech, že prostě je to rozdělený na ty auta osobní a kamiony. Tak je tady stopka, takže musíme prostě zastavit. Tady ten systém stopek je strašně jako zajímavý, že tady mají vlastně z každého toho směru mají stopku.
A kdo vlastně první fakt přijede, tak ten... Kdo první přijede k té stopce, jak ten potom první a jízdní odjíždí, takže hodně zajímavý. A tady mají 30 km v hodině, což je prostě nějakých teda... Ale bylo tam speed limit 31, ano, je to 31 mil za hodinu, jo. Tak, tady máme první checkpoint. To asi bude jediný. Jasně, tak hraniční kontrola. Trvá to teda maličko díl, jsem si tak jako všiml. Jo, že tady stojíte na té závoře, než třeba stojíte prostě někde v Eurotruck simulátoru. Nebo třeba na mýtným, když platíte mýto. Takže taky taková zajímavost. No a měli bychom být teda v Kanadě. Tak, tady dáme jenom teda jako přednost. Když ty dva pruhy vedou stejným směrem asi. No a tím pádem jsme se dostali do Kanady, takže vítejte v Kanadě. Úplně bomba. No a my se potřebujeme stejně tady dostat do levýho. To je zvláštní být v Kanadě. Tady někde totiž budeme už odbočovat, tady za chvilku je už naše místo vykládky. Je to tady a já si asi teda najedu semka, abych neblokoval. Je to opravdu tady? Ne. Aha. Až na tom semaforu. OK. Jinak to mají tady, já vůbec neumím mluvit, ty vole. Tady mají úplně special semafory na odbočení doleva. Teď tady právě odbočujeme doleva, začne nám takhle blikat zelená šipka, to znamená, že můžeme odbočit doleva a pak ta šipka svítí oranžově, teď svítí oranžově, pak se rožne zelená a i pro směr vlastně rovně, takže hodně zajímavý a hodně dobrý řešení. Aspoň to tak hezky upozorňuje, že člověk fakt může odbočit doleva, to je úplně super. A jak můžete vidět, tak tohle už je komplet udělaná mapa prostě těma moderama, takže mapa vypadá úplně bombasticky, tam ty hory prostě, jo. Vypadá to fakt superově úplně. Úplně jak od oficiálních vývojářů. Tak, kam to chcete? Hele, teď se mě upřímně nechce parkovat, takže to necháme prostě zaparkovaný jenom tady. Tak, dojeli jsme teda úspěšně do Kanady. No a my se teda jdeme podívat k tomu prodejci. Máme tady teda Western Star a to bylo kde? Tady v Montaně. Navštívíme prodejce, uvidíme, co mají na výběr. Je tady několik modelů. Tak no, jasně. Vlastně je tady tenhle, to je ten nejnovější model by měl být. Pak je tady starší Western Star a pak tady ještě tenhle. Jo. To je 5700, tohle je 57. Ten 5700... To myslím není on, to je ten starší, jo, ten totiž má ještě takovou starou palubku, ona ani nejde změnit. Jako taky vypadá moderně, tenhle se mi třeba nelíbí, jo, tady ten 49X, mně se líbí prostě tady to 57X, no a pak právě může ten 57X vypadat prostě takhle, jo. Velký sleeper, úplně topovej truck. To je vlastně stejný jak Cascadia, jsou tam i ty aerodynamické prvky vzadu, tady u toho dvojkolí vzadu, tak je to prostě udělaný takhle, tam jsou ty plastové přepážky a mělo by to být jakože aerodynamický. My teda vezmeme tenhle track, nejdřív si ho asi nakonfigurujeme
Uvidíme, na kolik mě vyjde peněz. To vidím, že to můžeme až od úrovně 25. Ty vole. Tak to budeme jezdit teda pěkně dlouho. Vzali bychom, když už tak 6x4, třeba se to někdy bude hodit. Co tady můžeme? 600 koňovej, no tak určitě bych bral to nejsilnější, co tady je. Tady máme 600 koní, čipnutý Cummins. Signature 400, straight piped, ty vole. Newtonmetry to má stejný. Možná bych dal ten signature, prostě dal bych asi to nejlepší, jo. Jsme na 136 tisících. Tak, tady vidím. To je víc pro ty běžný náklady, to dáme určitě tuhle převodovku. Jo, tady můžeme právě vidět, určitě bych dal asi teda ty černý sedačky. Tady můžeme vidět, že máme hezky ty displeje, jinak je to teda základní, prostě nemáme tady vzadu vůbec nic, jenom takovou přepášku, to je hrozný. Ale to prostě budeme muset vydržet. Tak, nějaká barva, abych to možná vzal i v černé, co? Vypadá docela drsně, jako. Ale Viper Blue, to se mně líbí, tyjo. Že jsme vzali Vipera, nebo něco. Jaký oranžový. Ano. Ale musím pořád myslet na to, že to je prostě komerční trak, jako jo. Možná bych vzal nějakou takovou shadow. Pak tady máme ještě, jo, nalakovaný třeba, no tak to vypadá hned líp, jako jo. To fakt vypadá už trošku líp. Tak, chromové. Tady to máme takhle, 120 na 120 galonů. Jako ta chromovaná nádrž vypadá teda fakt pěkně. No, my si asi teda půjčíme nějaký ty prachy. Já se podívám, musíme se podívat do banky, jak nám to tady vychází. Banka, určitě si půjčíme teda 100 000. Možná bych si ještě půjčil těch 50, máme 133. To je moc, půjčíme si ještě 10 000. Tak, pojďme teda ještě do toho Western Staru a koupíme si prostě trak. A s tímhle trakem budeme brázdit silnice, takže tady jsme říkali 6x4. Tady jsme říkali ten nejsilnější motůrek. To bude určitě tenhle. No, máme ještě maličkej budget. 137 tisíc. No jasně, už jsme tady, ty vole. Barvu jsme říkali. Tady nejspíš dáme tuhle shadow zatím. Jo. Ta žlutá vypadá taky docela dobře, ty jo. To teda jo, nic, dáme tam zatím tuhle shadow a bílá ne, ta je jako zvláštní a máme navíc bílou skánu, dáme tady shadow. Chtěli bychom asi docela ten nalakovaný nárazník, masku můžeme nějaký standardní, základní, co jsou jako standardní, tam jsou nějaký čárky, co je jako v tom za rozdíl, moc nevím. Jasně, to tady není. Tady je nějaký ten grill, ne, tady ještě to nic. To nechcem, zrcátka nepotřebujem podle mě takhle na bok, to se mi ani moc jako třeba nelíbí. Tady nic, ale tady bychom možná, jako tohle taky vypadá dobře, no. Takže to je takový zakrytý. Asi bych to tam nechal. To nic, nic, tady nic nemůžem. Můžeme nahoru, jo, to bych dal, bude to víc aerodynamický, když povezem třeba něco většího. No a když budeme spát, tak se budeme muset vyspat prostě, budeme se muset vyspat, uvidíme, co to udělá s těma světlama. Budeme se muset prostě vyspat přes sedadla, no, si lehnem, no, tak co, dáme to tady do té černé teda. Tak, co můžeme uvnitř udělat, to jsou, to je nic. Tady máme samozřejmě tady ty volanty, ale to se mě teda třeba absolutně nelíbí. Do držáků nápojů si můžeme dát
Máme si tam kelímek kávy a plechovku, tu stejně nevidíme. Tady si můžeme dát třeba, tady co si dáme. Na zem si nic dát nemůžeme položit, tady jedině, jo, tady můžeme. Tak tady si dáme, si takhle dáme si tam vody, budeme mít žízeň po cestě. A tady si dáme víkendovou, ty vole, za $1000, to jste se posrali, ne? Nějaká Louis Vuitton, ne? Nebo něco. Obal hry ATS, tak to je hustý, tyjo. Ne, dáme si tam záznam o zakázce. Nahoru můžeme taky něco, a to se tam nic asi cpat nebudem. Jo, toto určitě, to je hustý, to vypadá hned líp. Osvěžovač vzduchu ATS, tak to si určitě dáme. Tak, no takže tohle jako vypadá, že je asi náš nový truck. Nevypadá to moc hezky, ale bude to asi fungovat. Standard. Ne, to jsou prostě jenom standardní ty. Jako jedině, že bychom chtěli černý, co? Ne, dáme prostě zatím do stylu, pak budeme mít chromovaný totiž a to bude hned vypadat jinak. Nalakované, jo, vezmeme si nalakovaný ještě zrcátka. Co nám tady ještě bliká? To nic. Jako nevím, no. Ne, tohle asi vypadá líp. No nic, potvrdíme to. A kupujem. Prostě to kupujem. Nebudeme se s tím vůbec párat. A tím bych vám chtěl, dámy a pánové, představit náš nový truck. Western Star 57X. S motorem Cummins, říkám to dobře. ESX 600 Signature. To je on. Takže to je prostě on. Zaparkujeme si ho tady do své garáže. No a příště si s ním zajezdíme už konečně, vezmeme si nějakou zakázku. Dneska to už necháme. Tady ještě můžete vidět, jak tady hezky mu blikají blinkry. Tady samozřejmě všude LED diody. Vzadu taky. A tady to takhle bliká v zrcátkách, tak jako zajímavě. Hustý. Tak jo, takže to by bylo z tohohle videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a že se vám líbí taky náš nový truck. Že jsem teda nakonec asi vybral dobře. Pokud se vám teda video líbilo, dejte like, popřípadě odběr a u dalšího videa se zase uvidíme. Tak jo, tak zatím, zdarec.